Čau lidi, vidíte u dalšího videa a tentokrát je to další video ve spolupráci s e-shopem El Nino. Jak víte, nebo možná nevíte, jestli vám to náhodou uniklo, tak už jsme spolu točili jedno video na značky, které jsou velmi dostupné ve skincare. Naše první společné video se týkalo značky Revox, takže pokud by vás zajímala tahle dostupná skincare, kosmetika inspirovaná určitě The Ordinary, tak se můžete na video podívat zde. No a dneska to bude o spoustě barev, protože tahle ta nádherná značka Q&A nebo QA má krásný barevný, velmi estetický obaly. A jdem se podívat na tuhle britskou značku, opět velmi jako dostupný čímž myslím levnější, fakt jako příznivý, s příznivými cenama, kosmetiky, která se zaměřuje na vaší péči o pleť. Co by bylo asi důležité říct na začátek, takže celá značka Q&A je založena na tom, že neobsahuje žádný silikony, minerální oleje nebo umělý parfemace a taky se distancuje od testování na zvířatech. Jak už jsem říkala, je to britská rodinná firma, která začala s výrobou značky, kosmetický značky Q&A v roce 2013. Jejich výrobní závod, chcete-li tomu tak říkat, je v Norfolku, kde vlastně sídlí nejenom jejich firma, ale i právě celá výroba. Takže všechny produkty, které tady uvidíte, jsou made in Great Britain a dokonce většina z nich je vhodná i pro vegany, až na některé čistící produkty, které v sobě obsahují včelí vosk. A tím bych asi oficiálně ukončila úvod k téhle značce, které jsem vám chtěla říct. A půjdeme se rovnou podívat na konkrétní produkty, které jsem měla možnost v rámci naší spolupráce s Elninem vyzkoušet. Ještě teda na začátek by bylo vhodný uvést, což jste asi pochopili z kontextu, ale ať to řeknu úplně přesně. Všechny produkty, které vám tady budu dneska ukazovat, jsem dostala v rámci Bartrové spolupráce s e-shopem Parfémy El Nino a dohodli jsme se, že já jim na oplátku pro vás natočím tohleto video s recenzí kosmetiky, kterou testuju už podle mě víc než dva měsíce. No a teď už fakt jdeme na to a začínáme, jak už jsem říkala, cleanserama nebo čistícíma gelama, balzámama a tak dále. Konkrétně začneme tímhle tím prvním žluťáskem, jak vidíte, nádherný prostě obaly. A tohle to je Q plus A Grapefruit Cleansing Balm. Hydratační, sklidňující a refreshující čistící balzám který samozřejmě díky té balzámové konzistenci pomáhá rozpustit váš make-up, takže já ho právě používala v těch případech, kdy jsem se chtěla odlíčit. Pokud byste se nevěděli rady s používáním celkově čistících balzámů, tak nejjednodušší cesta je nechat úplně suchý obličej, nalíčený klidně, s make s full face make jako mám třeba dneska já. A na tenhle ten suchý obličej nanesete trochu tohletoho čistícího balzámu a pořádně masírujete. Fakt si dávejte pozor a dávejte si pořádně na to, jako tu pozornost na to upněte, abyste pořádně ten make-up dostali z té pleti. Já jsem ho používala na odličování celého obličeje, včetně očí i rtů. Musím říct, že byl úplně fajn. Potom jsem ho stahovala, potom, co jsem měla pocit, že jsem pořádně ten produkt rozpracovala a opravdu narušila tu strukturu toho make-upu úplně všude, kde jsem chtěla, tak jsem použila klasicky navlhčený ručníček na obličej, tím jsem to všechno setřela a potom jsem ještě dočišťovala jedním z dalších produktů, který vám tady ukážu. Tenhle balzám má 125 ml a musím říct, že co mě na značce Q&A opět zaujalo je ta vlastně edukativnost, kterou najdete na tom balení. To znamená, že i pokud se skincare začínáte, tak musím říct, že tahle ta kosmetika je nejenom vhodná kvůli tomu, že je velmi teda cenově výhodná, ale zároveň vás vlastně učí, co byste měli dělat, pokud to ještě nevíte. Každý produkt od téhle značky má na sobě takový body, který vám očkrtnou, pokud zapadá tenhle produkt do kategorie, kterou vy třeba zrovna potřebujete pro vaší pleť. Takže tady na tom konkrétně je vždycky sloupeček How does it help? To znamená, s čím to pomáhá. A potom skin type, teda typ pleti, pro který je to určený. Tenhle konkrétní čistící balzám je vhodný pro všechny typy pleti a měli byste od něj očekávat sklidňující efekt, vyčištění samozřejmě a hydrataci právě kvůli tomu, že se jedná o odličovací balzám. To složení je založený na skvalanu, kakao a grapefruitu. A kdybych mu já měla něco vytknout, jednu jedinou věc, tak to je, že i po tom, co ho smejete z toho obličeje nebo ho setřete, tak tam zanechává trošku víc um, takový ten masný film, což některý odličovací balzámy dělají, než já bych si představovala. Ale chápu, že třeba pro lidi s normální nebo suší pletí to nebude vůbec žádný problém. Mě to trošku jako irituje, ale není to nic hroznýho proč bych ho teď okamžitě vzala a řekla, že už ho nechci používat. Normálně ho vypoužívám, ale vím, že potom rozhodně musím dočišťovat nějakým produktem, který sejme z mojí pleti ještě ten jako film, který zůstane po tomhle produktu. Jako druhý krok svýho double cleansingu jsem většinou po tom balzámu používala Q&A Hyaluronic Acid Hydrating Cleanser. Zase 125 ml, tady vidíte takový jako burgundy balení a tenhle ten se neopak používá už na, na vlhčenou pleť, což je ideální právě v kombinaci s tím balzámem odličovacím. Je opět určený pro všechny typy pleti a dokonce slibuje anti-aging, sklinění, čištění a dokonce by vám měl prospívat i v rámci nějaké podpory elasticity pleti. Musím říct, že tenhle je pravděpodobně můj nejoblíbenější z třech čističů, který jsem zkoušela od značky Q&A a z tohle jsem fakt jako úplně nejvíc nadšená. Za prvý mám pocit, že opravdu, i když je to jako gelíček, má gelovou formu, takže ta pleť je po něm hezky taková fakt jako hydratovaná nebo spíš lépe jako řečeno není vysušená, což některý čistící gely můžou dělat nebo můžete mít takový pocit na svojí pleti. Tahle, tenhle tento ne, jako vůbec nedělá a zároveň se dobře smývá, protože opět Některé čistící gely se hůř stírají těma navlčenými ručníčkama a je spíš lepší jako smít fyzicky vodou prostě pod proudem vody, ať už ve sprše, nebo pokud máte rádi omývání obličeje, čehož já bohužel nejsem fyzicky schopná, prostě, protože mi to teče pak všude možná já mám zaplavenou koupelnu. Takže tenhle mu dávám dva velký palce nahoru. Za prvý za to, že vůbec nemám pocit po něm vysušený pleti a za druhý, že se velmi dobře stahuje dolů i právě tím zmíněným navlačeným ručníčkem. No a číslo tři, produkt, který jsem používala především na ranní čištění pleti, je Q&A Peppermint Daily Cleanser. Musím říct tady u toho opět 125 ml čističe na pleť v gelové formě, že jsem velmi ocenila tu parfemaci, která vás po ránu fakt jako pozvedne. A je to kvůli tomu, že ten peppermint je v tom fakt jako obsažený, ne? že by tam byla přidaná jenom parfemace toho pe peppermintu, protože víme, že Q&A nepřidává žádný umělý parfemace do svých produktů. Ale po ránu je to totální prostě probuzení, když si vyčistíte zuby a potom si vyčistíte obličej tímhletím peppermintovým čističem, gelovým na pleť, tak je to fakt jako povzbuzující a přijde mi to jako super nápad pro čistící produkty na ranní čištění pleti. Opět je určený pro všechny typy pleti a slibuje sklínění, vyčištění, zase podpoření elasticity pleti a hydrataci. Tohle je ale ten případ gelového česiče na pleť, který nanesete na obličej, potom ho trošku promělníte jako s vodou a on začne tak hodně pěnit. Tak poznáte, že většinou se nestáhne tak dobře tím ručníčkem a je lepší ho opravdu jako smývat pod proudem vody. Ale dá se s tím samozřejmě poprát, jenom se s tím budete trošku díl mordovat, bych řekla. No a můžeme pokračovat s prvním produktem, který se mi podařilo podle mě spotřebovat od téhletý značky a to je Q&A Green Tea Daily Toner Produkt samotný vypadá takhle, má jenom 100 ml, proto mi netrvalo moc dlouho ho vypoužívat. A píšou o něm, že je plný antioxidantů a čistících a hydratačních složek. Opět je určený pro všechny typy pleti a je doporučený ho dobře protřepat, aby se všechny složky spojily v tom balení předtím, než ho chcete použít. Složení obsahuje například aloe vera, kyselinu hyaluronovou samozřejmě, anebo tazmánskou pepperberry, Popravdě vůbec nevím, co to je, ale já ho řadím do té své kategorie neakčních tonik, to znamená hydratačních, po kterých většinou přichází na řadu nějaký aktivnější séra nebo krémy, a nebo při ho velmi ráda jsem používala ve dny, kdy jsem chtěla té svoji pleti dát jako fakt jenom odpočinek, hydrataci a nic víc. Co se týče vůně, tak měl takovou jako příjemnou, svěží vůni, ale opět žádná předaná parfémace, nic takového. A musím říct, že byl opravdu hezky, příjemně sklidňující. Za mě by bylo úplně top, kdyby měl takovou víc jako lotion konzistenci, ale chápu, že to je prostě tonikum a fungoval úplně tak, jak měl. No, a jdeme se podívat na séra. A já tady mám dvě označky QA a první je jejich hvězdný produkt, nebo aspoň tak to píšou na stránkách parfému El Nino. A tady se projedná o hvězdný produkt značky QA a je to sérum s kyselinou hyaluronovou. Hyaluronic Acid Facial Serum, který samozřejmě přispívá k hydrataci pleti, má 30 ml. Samotný sérum vypadá takto, samozřejmě je určený pro všechny typy pleti, protože kyselinou hyaluronovou nemůžete udělat chybu opravdu na žádný pleti. I když má ten název kyselina, tak se nejedná o žádnou ultraaktivní látku, jedná se o velmi hydratační produkt, který přirozeně vlastně naše, naše tělo produkuje a tím pádem ho umí i přijímat perfektním způsobem. A já musím říct, že tohle sérum s kyselinou hyaluronovou jsem si velmi oblíbila. Má příjemnou uh, tekutě gelovou konzistenci a musím říct, že na rozdíl od jiných sér, některé séra s kyselinou hyaluronovou mají tendenci hodně lepit na pleti a mít takový jako lepivý pocit, ale tohle absolutně nic takového nedělá. Uh, bylo velmi příjemný na pleti, moc ráda ho používám, mám ho vypoužívaných už celkem, jako celkem hodně, Nejenom tohle sér, ale už jsem dost sér s kyselnou hyaluronovou i vyzkoušela, a tohle se zařazuje jenom do řady dalších fajn sér právě s hyaluronkou. Bez čeho se ale tohle sérum neobejde, je nějaký zvlhčení pleti. A já jsem úplně zapomněla vám ještě před tím letím sérem ukázat mist, facial mist nebo face mist s kyselinou hyaluronovou právě od Q&A, který jsem taky zkoušela. Má opět 100 ml, velmi příjemnou takovou jako easy střičku, takže bych se nebála ho použít ani přes make-up, ale já jsem ho opravdu používala jenom v rámci svojí skincare rutiny. A rozhodně sedí, že tyhle ty dva produkty byste měli 100% používat spolu, protože sérum s kyselinou hyaluronovou nikdy nechcete nanášet na suchou pleť, vždycky je potřeba ho nanášet na zvlhčenou pleť. Za prvý se pak do vaší pleti líp vstřebá, no a za druhý, potom ono může pořádně vaši pleť hydratovat, protože kyselina hyaluronová potřebuje tu tekutinu, tu... Um, Hydratační složku od někud navázat, ona totiž váže vodu na sebe a proto tak hezky hydratuje ty naše obličeje, ale bez toho, aniž byste ji předtím zvlhčili, ten obličej, tak by potom mohla fungovat naopak. To znamená, že tu hydrataci bude z vašeho obličeje spíš vytahovat. Tenhle ten face mist na to fungoval úplně v pořádku, nemám proti němu vůbec žádného křivého slova. Musím říct, že velmi oceňuji i tu fakt příjemnou střičku, kterou bych jako ráda ocenila i u mnohem více třeba make-upových produktů a setting sprayů, zatímco tady to nemá moc jako žádný velký význam, ale i tak je velmi příjemná. A vlastně je to super, že vás to prostě tak jako nedá tu facku do toho v obličeje, když to na sebe stříknete. Postupujeme v mojí rutině dál a tím pádem se dostáváme k jednomu z mých favoritů v rámci produktu od QA. Vy už jste tenhle produkt mohli vidět v mých posledních oblíbencích, který jsem točila, myslím se, že to byly zimní oblíbenci. A jedná se o QA Peptide Facial Serum, prostě sérum, který obsahuje peptidy. A právě peptidy jsou jedna z látek, který podporují tvorbu kolagenu ve vaší pleti. Pojďme si to říct na rovinu, mně je 27 není čas ztrácet čas. A musím říct, že tohleto peptidový sérum jsem si opravdu velmi oblíbila. Jediný, pro koho tohle sérum není doporučený, je nějaký člověk se citlivější platí, ale jinak, nejenom, že peptidový séra jsou velmi známý právě v boji s nějakým stárnutím pleti a tak dále, mně osobně se peptidový séra osvědčily i v boji s akné a musím říct, že bych peptidový sérum doporučila každému, koho trápí akné, cystický akné a podobné neduhy na pleti, prostě problematická pleť. Peptidy na vaší pleti opravdu umějí dělat divy, obzvlášť třeba pokud je zkombinujete s nějakýma pep, které má mědi, jako to dělá třeba The Ordinary, ale i tohle sérum musím říct, že se s ním jako perfektně vyrovnalo. Má opět 30 ml, takovou mléčnější barvu a velmi příjemnou opět konzistenci, která je prostě úplně lehoulinká, velmi rychle se ty séra obě dvě vstřebávají. A jsou totálně příjemný na pleti. Takže doporučuji kouknout na video o oblíbencích, kdyby vás o tomhletom produktu zajímalo víc. Ale já jsem moc ráda, že jsem ho díky naší spolupráci s Elní nemohla vyzkoušet, protože tohle peptidový sérum fakt stojí za to. Teď se posouváme do části produktů, s kterými který nesedly úplně mojí plati, jo? s kterými já osobně nejsem stotožněná, protože na mojí plati úplně zas tak ne, jako nefungovaly. Respektive nejsou pro ní úplně vhodně naformulovaný, tak bych to řekla úplně přesně. A jedná se o tyhle ty dva krémy od QA. Mám tu QA 5 HTP Elasticity Face and Neck Cream. Což je krém, na který jsem celkem sázela, protože je určený jak pro mastnou, tak kombinovanou pleť. Ale já musím říct, že pro mě tenhle ten krém, a i když jsem vám podle mě ukazovala svoji ranní rutinu s touhletou značkou v tomhle vlogu, tak jsem říkala, že lituju toho, že jsem si ten krém na obličej dala, protože je prostě na mě moc hutnej má tendence na té mojí pleti zbytečně sedět. A i když věřím tomu, že obsahuje spoustu zajímavých látek, který pomáhají právě s elasticitou pleti, obsahuje třeba kofein, aminokyseliny a další zajímavé a zajímavé složky, tak pro mě tenhle krém fakt není, protože je to ohromný hutňák, nebo ani ne ohromný, protože on ten druhý je ještě hutnější, který vám budu ukazovat. Ale tak do tohohle jsem vkládala právě proto větší naděje, ale bohužel i tak je to nemojí pleť moc. Takže závěrem nemůžu doporučit pro všechny moje holky nebo kluky s masnější a kombinovanou pletí, který koukají na tohle video, ale pokud naopak máte spíš suší nebo normální pleť, myslím si, že tenhle krém by mohl být zajímavý právě díky tomu složení, který je velmi, velmi zajímavý, ty ingredience v tomhle produktu. No a krém číslo dvě je Collagen Anti-Age Face Cream a tam už jsem tak trochu naznačila, že to je ještě víc hutnější, opravdu takový jako našlehaný, ale pořádně jako hydratační bomba krém, který je ale bohužel pro moji pleť absolutně nevhodný a mohla jsem to čuchat, protože právě i na tom vlastně listu toho těch položek, pro který je vhodný tenhle krém, pro jakou pleť, tak je masná pleť samozřejmě vynechaná. Jinak se ale i tenhle krém vlastně specializuje na boj s frázkama v pleti, ale já vím, že s anti-agingem nebo s agingem vlastně spíš mojí pleti musím bojovat produktama, který nejsou zas tak ultrahydratační a ultrahutný. No a překvapivě dala jsem šanci opět oleji, tentokrát Squalan Oil, Squalan Facial Oil od Q&A a, a mm, Nebudu vám hádat, já jsem prostě to chtěla vyzkoušet. Chtěla jsem dát šanci uh, sobě, abych to prostě vyzkoušela a tak dále a tak dále. Ale vy víte, že já s olejma celkem bojuju. No a právě proto jsem taky u Q&A sáhla po skvalanovém oleji, který je jeden z nejvhodnějších olejů právě pro masnější nebo kombinovanou pleť. Incelist u tohoto produktu je velmi jednoduchý. Jedná se jenom o jednu složku a to je 100% Olive Derived Skvalan a to je prostě jako úžasný, fakt úžasný. Je určený pro všechny typy pleti, dá se použít místo nějakého hydratačního krému anebo jako vlastně další krok ještě po hydratačním krému. Skvalanový olej je mimochodem taky super věc, která se dá používat i do vašich vlasů, protože se jedná o takzvaný suchý olej. Už z toho složení vám mohlo dojít, že se jedná vlastně o derivát olivového oleje, který pomáhá pleti k tomu, aby nestrácela hydrataci a zároveň trochu vylepšuje její texturu. Skvalán je zase jednou ze složek, kterou naše pleť přirozeně produkuje, ale samozřejmě s věkem se ta produkce snižuje, takže je dobrý ho do pleti uh, vlastně přidávat nebo ho trochu jako podporovat v té pleti. A já musím říct, že se fakt snažím, fakt se prostě s těma olejma jako snažím, dělám, co můžu, ale já prostě na to nejsem, přátelé. Já se teď budu muset jít okamžitě jako umýt ruce, nebo si to mimo, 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 mimo... minimálně stáhnout s těch rukou vlhčeným ubrouskem, protože mi mě ten masný pocit prostě nedělá dobře nikde. Na těle, na obličeji, ve vlasech, Fakt se snažím, fakt to nejde, ani s tímhle olejem to nejde. Zkusila jsem to, ne, prostě na olej mám evidentně ještě pořád čas, protože tuhle hranici zatím nejsem schopná překročit. A přitom víte, co oproti jiným olejům je tohle fakt jako vyloženě suchý olej, který nezanechává žádný masný film na vaší pleti nebo něco takového vůbec. Ale já prostě, já to nějak nemůžu přenést přes srdce. No a mohli bychom se podívat na péči o oční okolí. O tomhle produktu jsem vám už taky říkala v tom zmíněném vlogu, myslím, takže to vezmu rychle. Je to QA Caffeine Eye Serum. Víte, že já jsem si zamilovala sérum kofeinový od Revoxu, proto když jsem viděla, že i QA má podobný produkt, tak jsem ho rozhodně chtěla vyzkoušet. Ale opustíme krabičku, protože u tohohle produktu je nejzajímavější to balení. Tadá, je to takováhle tubička, která má 15 ml, je to teda oční sérum a je uspůsobený jako rolon. O tom, co všechno kofein dokáže s vaším očním okolí, se tady nebudu moc rozkecávat a doporučím vám, abyste se podívali ať už na video o oblíbencích, anebo právě o to, na to zmíněné video o Revoxu, který jsem točila naposledy ve spolupráci s Parfémy El Nino. Kromě kofeinu, tenhle konkrétní produkt od Q&A obsahuje taky probiotika, zelený čaj, granátový jablko. Musím říct, že to složení je fakt zajímavý, ale myslím si, že chyba tady u toho produktu je fakt to balení. Ten produkt samotný se totiž z toho rollonu velmi špatně dostává, takže to většinou skončí tak, že si dlouho jezdíte pod očním okolím v podstatě úplně suchou kuličkou kovovou, což musím říct, že mě trochu drásá, jo? protože já nerada svoje oční okolí vytahávám víc, než je nutný. Um, mám pocit, že každý tenhle pohyb prostě nepomáhá k tomu, aby jsem tam měla víc a víc vrásek a vím, že to není jako úplně dobrý. Takže chci prostě, aby z toho ten produkt normálně vyles fungoval a ono to trvá vždycky velmi dlouho a je to takový nepříjemný a nebaví mě to. Musím si přiznat, že mě to jako fakt nebaví. já jsem dokonce tohle balení je druhý, který jsem od nedostala, protože to první se mi um, pravděpodobně přišlo už nějaký jako porušený a rozbilo se mi a to tak, že ta kulička z toho prostě úplně jako vylítla. Takže škoda, myslím si, že to balení je vlastně věc, která potom většinu zákazníků odradí a je to škoda, na tomhle by podle mě Q&A měli trošku jako zapracovat ještě, protože věřím podle toho složení a ingrediencí, že ten produkt samotný by si zasloužil svůj úspěch a svoji slávu, ale v tomhle balení to podle mě nebude možný. Ve stejném balení tady máme dokonce i jejich lajkořicový olej Narty. Je to QA Licorice Lip Oil, zase 15 ml. Krabička stejná velikost, jenom růžová barva. A to balení je absolutně totožný. Já jsem moc ráda, že mi tohle, protože tohle já jsem se sama nevybrala na recenzi, poslali mi to s na vlastně navíc, na vyzkoušení a jsem moc ráda, že mi to poslali, protože v tomhle případě to balení dává absolutní smysl. S tím olejovým produktem uvnitř, totiž ten rolon funguje perfektně. Fakt funguje velmi dobře, a jelikož to kofeinový sérum pod oči e, není olejový, ale je to prostě klasický jako sérum na vodní bázi, řekněme, nebo takový jako gelíčkový konzistence, to zase úplně ne, jo, prostě je klasický sérum, sérum konzistence, jo, tak e, tam to prostě zase tak dobře neklouže, bych řekla, e, skrz tu količku. Ale tenhle olej je opravdu jako skvělý v tomhle balení, a tady to dává absolutní smysl a úplně to chápu. A ještě mimochodem tady ta kulička není kovová, což taky dává smysl. Zase chápeme, proč u očního okolí chceme kuličky nebo rolony s kovovou kuličkou, protože to hezky chladí a po ráno je to velmi příjemný. U toho oleju je narty to není potřeba, takže tady je ta kulička nějaká skleněná, plastová, těžko říct. No a teď k tomu konkrétnímu produktu uvnitř. lékořicový olej narty by vás měl samozřejmě hydratovat vaše rty a měl by podporovat elasticitu těch rtů Měl by dokonce mít trošku takový ten plump efekt. Já musím říct, že pro mě naopak to, co je tady uvnitř toho balení, není nic jako závratného. Je to samozřejmě velmi příjemný. Musím říct, že i přesto, že se jedná o olejíček, takže mi byl na těch rtech poměrně příjemný. Ale víte, jak já to mám s balzámama na rty. Já je zas tak jako nevyhledávám aktivně. A tenhle mě zatím jako nezlomil k tomu, abych se každý večer těšila na to, až si ho třeba nanesu nebo něco takového. Ale myslím si, že konkrétně na večer je tenhle ten produkt fakt fajn, příjemný, protože ten olej má dostatečně času se do, tý, do těch hrtů vlastně vstřebat. No a teď se podíváme na takový jako dva produkty v rámci speciální péče, který asi nebudete úplně používat každý den, ale jsem velmi ráda, že jsem mi od Q&A mohla vyzkoušet. První z nich je zelená barvička a ta značí Apple AHA Exfoliating Gel, takže gel vlastně čistící nebo spíše exfoliující s aha kyselinama, takže vlastně chemický peeling. No a proč ta zelená a proč název Apple? No tak to je proto, že ta aktivní kyselina, aha, kyselina v tomhle produktu je právě kyselina jablečná. Všichni asi víme, co aha kyseliny na naší pleti dělají a co jim můžou přinést. Musím říct, že já osobně jsem velký fanoušek aha kyselin, ale nejsem úplně velký fanoušek uh, kyseliny glykolové. Na mojí pleti to nikdy nedělá nic moc velkého, ale o to víc právě Z uh, ráda používám třeba kyselinu mléčnou, anebo i v příkladu tohle toho kyselinu jablečnou, která na mojí pleti uh, dělá velmi příjemné, hezké věci. Tenhle produkt má konkrétně 75 ml a funguje tak, že si dáte vrstvu tohoto produktu na vaší pleť, která musí být vyčištěná, suchá, to pozor, vždycky při aplikování jakýchkoliv produktů s aha tak prosím myslete na to, abyste je dávali na suchou pleť. No a tam to potom masírujete na té pleti zhruba 20 až 30 sekund. Potom to opláchnete vodou a tenhle produkt je doporučený používat jednou až dvakrát týdně. Musím říct, že je to super produkt, podle mě je skvělý pro začátečníky ve Skincare, který začínají i vlastně s aha kyselinama, protože kyselina jeblečná je jedna z těch slabších ovocných kyselin, které jsou fajn na to, aby si vaše pleť zvykla vůbec na takové produkty a ingredience na vaší pleti. Takže opět vřele doporučuju nejenom začátečníkům, ale myslím si, že pro ně to bude úplně geniální start právě s nějakou jako kyselinkou na pleti. Na no poslední produkt tohoto videa, dneska to bylo dlouhý, tak doufám, že jste to zvládli sectí. Je to Q plus A Vitamin ICE Warming Gel Mask. Takže hřejivá gelová maska plná vitamínu, no tak to je něco, co jsem rozhodně chtěla vyzkoušet. Musím říct, že já osobně jsem zkoušela zatím jenom jednu hřejivou plativou masku a ta dopadla katastrofálně. A tahle oproti tomu velmi zlepšila vlastně. Můj pohled na hřejivý masky na pleti, protože fungovala krásně, nedělala na pleti žádnou neplechu. Já, moje zkušenost s jednou hřejivou maskou, kterou jsem vyzkoušela, byla taková, že moje pleť potom byla totálně podrážděná. Nikdy jsem neměla takhle červený obličej, ani po používání prostě vysokoprocentních AHA ABH, a kyselin, chemických peelingů a tak dále. Nikdy se mi nic takového nestalo, jenom s jednou prostě hřejivou maskou. No a tahle jí totálně vylepšila, vylepšila reputaci, protože logicky po mém zážitku s takovým produktem jsem si řekla, že už nikdy žádná hřejivá maska na mojí pleť nemůže, ale tahle, zkusila jsem to, přemluvila jsem se sama sebe a musím říct, že byla fakt skvělá. Navíc ten pocit, že je nadupaná vitamínama, ať už právě Ačkem, Cčkem nebo Ečkem, ta kombinace těch vitaminů je skvělá. Tak musím říct, že tohle je jeden z fajn produktů, který si myslím, že je jako dobrý mít doma. To balení má 75 ml a co se týče ingrediencí, tak jsou tam výtažky z asají, z granátového jablka, z brusinek, kamu kamu a nebo dokonce z třešní. No a samozřejmě to slibuje pro jasnění pleti. Co se týče použití, tak to funguje úplně stejně jako u toho předchozího produktu, to znamená, že to naneste na samozřejmě vyčištěnou pleť, kde to potom masírujete zhruba 20 až 30 sekund. Ale tady to hned nesmíváte, ale necháte to na pleti zhruba 10 minut a potom opláchnete teplou vodou. A musím říct, že je to fakt jako příjemná, hezká věc, poměrně rychlá a je to takový hezký rituálek s touhle maskou která má takovou trochu texturu jako medu, připomínající med, jak se tak jako táhne, víte, co myslím. No a je fakt, že to začne na té pleti jako příjemně hřát. Já jsem se toho velmi bála, že to bude nepříjemný na té pleti. Ale obzvlášť samozřejmě v chladných měsících, jako nedokážu si představit, že bych se takovouhle masku dělala třeba v třicítkových jako horkách v létě, ale v chladnějších měsících je tohle něco, co určitě na svojí pleti budu ráda aplikovat dál. Po těch deseti minutách, co tu masku necháte na pleti hezky sedět, tak si trochu navlhčíte ruce, a projedete s tím ten obličej, ono se vám to dá udělat do takové jako mléčné emulze a potom to zase stáhnete nebo smějete z obličeje. Doufám, že jsem vůbec na nic nezapomněla a že tohle je všechno v rámci toho, co jsem vyzkoušela, ale myslím si, že jo, že je to všechno, co jsem vyzkoušela od téhletý britské značky. Moc děkuju Elnínu, že mi tuhletu příležitost dalo, že můžu testovat tuhletu dostupnou skincare, ať už Revox nebo Q&A, obě dvě tyhle značky byly pro mě velmi zajímavé. Fakt jsem ráda, že jsem mi mohla vyzkoušet a musím říct, že si jsem si tam našla určitě u každý z nich minimálně jednoho svého velkého oblíbence a spoustu dalších produktů, který úplně vlastně splnili moje očekávání, které bych od podobného produktu měla, takže to mi dělá velkou radost. Hlavně mě to teda těší v tom, že se samozřejmě můžu zase rozšiřovat svoje kosmetické obzory o nějaký další dostupnější skincare značky, který najeli na tu vlnu The Ordinary a The Inky List a rozhodli se jít tímhletím jako vlastně dostupným směrem pro vaši péči o pleť. Napadlo mě, že bychom si mohli porovnat vlastně, jak si u mě stojí Revox versus QA. Popravdě to asi nedokážu úplně zhodnotit, protože jsem od těch značek samozřejmě jako používala různé produkty nebo jiné produkty. Ale za mě ty séra mě asi pravděpodobně oslovily trochu víc o UQA, ale zkoušela jsem zase jenom dvě. U Revoxu jsem jich zkoušela spoustu. Mají mnohem větší škálu těch sér, ale zároveň jim zase chybí podle mě větší portfolio produktů v těch jiných kategoriích, jako jsou čističe na pleť, masky a tak dále. Takže u každého se najdete to svoje. Myslím si, že zásadní je, že nemůžete udělat chybu podle mě ani u jedné té značky, ať už šáhnete, po který budete chtít. No a podle všeho by naše spolupráce měla ještě pokračovat a příště bychom se mohli vidět u dalšího videa v rámci týhletý levní skincare, um, což je další značka, na kterou se chystáme v rámci spolupráce s Elninem a to by měla být Revolution Skin. Ale o tom zase někdy příště. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě mě zajímají vaše zkušenosti s touhletou kosmetickou značkou. Budu se moc těšit na komentáře a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně. Čau, čau.